Hledáte bydlení s výhledem, který bere dech? Vítejte v pražské Krči v moderním mezonetovém bytě 4+1. Tento výjimečný byt ve 12. patře nabízí unikátní kombinaci prostoru, světla a naprostého soukromí. Interiér prošel v roce 2020 kompletní modernizací. Zapomeňte na investice, tady stačí jen vybalit kufry. Rodinný komfort zajišťují 3 samostatné ložnice a vkusně zrekonstruovaná koupelna. Nabízí se i využití pokoje v horním patře jako kanceláře a skloubit tak rodinné zázemí s odděleným prostorem pro práci. V Krči najdete vše, co k životu potřebujete, od škol a obchodů až po vyhlášené restaurace, dětská hřiště a sportoviště. Jen pár minut od domu se rozkládá Krčský les, ideální místo pro vaše víkendové procházky, ranní běh i cyklistiku. Skutečnou atmosféru tohoto místa ale nejlépe poznáte až osobně.